Jsem na vrchu. Tak to? Další. Jednička je nejlepší. Kurva, Boris, vole, chtěli skoro. Tomka se tam neseká. Je, ono to mají zvonek. Teďka. Taky, hele. Ale zvonek ti nefunguje. Ženská nerozumíte si. A co čekáš? Jako? Takhle směl. Chceš to startnout nebo? Já mám muže, který mi to neučí. Máte to ve škole nebo? Já se podívám pak chvíli, jo? Ale tam a to uslyšíš, jestli budeš sičet, no, když pojedeš. To vnitř doma je počuť jako sičí. Takže si někde zastaví na málo a on neudělá tlak do toho motoru. By to tam mohlo spát benzín A on se přetočí. Málo. a to ani to dáš De facto, po 6 letech, nové album. DJ Mr. Yeah! Pro všechny, co v tom jedou s náma. De facto je zpět. Deja vu, Studio Space. To je pravda. Nechám tady, jo? Aspoň uslyším, jak to ale nekončí. Zaber, Matko! Já bych pak zkusil tomu turbu přidat trochu. Máš ukazatel, ne? Jak se to měří? Ten ukazatel je takový... Já vím, je to na hovno, ale jako tak... Tak mají okolo. Ale jenom prostě zkusit mu třeba 2-3 otáčky.